Málo slušných lidí, málo slušných lidí, žije mezi náma, žije mezi náma, posteskla si včera, posteskla si včera večer. A já si vždycky, když tu písničku hraju, a hraju ji většinou na přání, někdo chce, abych ji zahrál, tak si uvědomuju, že tato bohužel nezestárla a jediný, co ji usvědčuje z data vzniku, je ten propočet. Já tam zpívám, že by mohl být slušný každý čtvrtý z nás a že už se těch lidí slušných našla miliarda. Tak dneska bych musel zpívat každý sedmej, že jo? Aby to byla pravda. Ale jinak to je pravděpodobně bohužel jediný rys stáří, který se na ní projevuje. Ne, nemám pocit, že by slušných lidí byla většina, ale asi to tak nebylo nikdy, víte. Myslím si, že odtamtud taky pochází věčně parafrázovaný a znovu objevovaný citát, že boj proti blbosti je marný, ale povinný. Morálka upadá s tím, jaký příklad mohou lidé sledovat. Lidé mají velmi rádi nějakou nápodobu a když ta nápodoba zhora dává špatný příklad, no tak se chovají špatně, že jo. Když se v samotném prvopočátku řekne, jako to udělal Klaus, že peníze nesmrdí a stanete se otcem tunelářů, no tak potom lidi nemají čemu věřit, nemůžou vlastně se k ničemu, k žádné hodnotě vztahovat. Jediná hodnota, byť teda efemérní, ale to oni nevědí, jsou ty prachy, že jo. Tak to, k tomu se teda vztáhnou, o ty se snaží a to je to nejdůležitější. No tak, jak říkám, třeba se to změní. Nerostou houby, je kyselá půda, všude je pusto, jen tu a tam zrůda. Všude je pusto, jen tu a tam zrůda. Jako aktivisty strany zelených, taky se vás tam je písnička o tom, jak houby nerostou, reakce na Černobyl. Máte pocit, že ta situace se životním prostředím u nás se zásadně změnila, zlepšila? Já to vím, že se zlepšila. Já to cítím vlastním nosem, protože bydlím v Praze od roku 1964. Co se týče toho zatravňování, zalesňování, no to je to, co říkám. Ta příroda jaksi bují a je to radost se na ní dívat, a když ty sídliště zarostou, jsou nepochybně daleko snesitelnější. To máte pravdu. Taky Erazim Kohák říká, že se musí stavět nahoru, aby se na placa to nezabíralo zbytečně moc území. Tak všechno to je pravda. Akorát, že nahoru se dá stavět možná i líp, než jak jsou postavený sídliště v Praze. No. Vzpomínáte si na ten koncert? No, vzpomínám si na něj a vím, že to pro mě byla strašná tréma, obrovský stres, že se to tam kolem, furt se tam tyčily nějaký lesy mikrofonů, někdo říkal, musíš tohle, nesmíš tam, to sem se nehejbej, tam nechoď. Já jsem byl opravdu jako svázaný a v publiku teda seděli naštěstí strašně milí lidi, to byla společnost Jonáš klubu, přátel Semaforu, že jo. Takže ty vytvořili atmosféru, která mě postupně té trémy zbavovala, ale nevím, poználi to posluchač dneska, já když to slyším, tak teda jako cítím tu strašlivou svázanost sám ze sebe. Zabili trafikantku, pro jednu štvívezantku, pro koksák v licenci rakouský. Dneska vychází, už jsme řekli, k vašim narozeninám. Berete vůbec kulaté narozeniny, nebo třeba konkrétně tyto? V 60. se chodilo do důchodu kdysi, dneska už to dávno neplatí. Jako nějaké významné jubileum? Určitě. Beru to jako zaprvé prostý fakt, že člověk se dožil věku, kterýho se ještě před 100 lety běžně lidi nedožívali, a o kterém říká jedna německá antropoložka, že už je vlastně dvojnásobkem toho, k čemu jsme tady na zemi disponováni, kostrou například. Jo. Takže beru to tak, že od teďka už to bude určitý bonus. Taky já jsem už vlastně, teď to bude 13 let, onkologický pacient, takže i my pacienti s rakovinou bereme prostě ten věk jako něco, co je ohromný úspěch, když se člověku daří žít plnohodnotně
dál a dál. Takže 60 je po všech stránkách pro mě sukces. Zabili trafikantku pro jednu štví vezantku. Nemá kdo prodávat noviny